Čau všichni, vítám z toho videa a v dnešním videu budu hodnotit outfity celebrit a influencerů z Česka a Slovenska. Já jsem teda už dělal vlastně hodnocení outfitů normálně jako všech, takže i ze zahraničí a potom ještě outfitů z Grammys 2021. No a vy jste mi pořád psali, že chcete vlastně jenom ty lidi z Česka, taky tady máte. Zapomeňte na like a komentář. Taky na odběr, jakož přes 50% lidí, kteří mě sledují pravidelně, u mě nemají. A jdem na to. Ten důvod, proč jsem takhle ukraje, je to, že tady budete mít moji obrazovku a já jsem ještě ani jeden z těch outfitů neviděl. Posílali jste mi je na tady ten e-mail, tady až z outfity@gmail.com. Takže pokud mi chcete poslat nějaký outfit lidí z Česka, tak tam můžete, protože asi budu dělat i druhý díl a jdeme asi rovnou na to. Takže teďka tady máte můj záznam obrazovky. Jako první tady jsou teda tři outfity a to je Anna Šoušárka, Švastalová a Dominika Lagia. Tady teda nevidíme boty, ale ty šaty se mi teda líbí a líbí se mi i jakoby ty šperky, co tam mají. Jo a teda já to vlastně budu vždycky hodnotit od 0 do 10, takže potom vám řeknu, ty co měli úplně nejlepší na konci a ty co měli nejhorší a tady z tomu outfitu. Bych dal takových 8 z 10, je to super, ale není to nejlepší věc, co jsem kdy viděl. Potom tady máme Šárku, kterou znám z TikToku. Wow, to se mi líbí. OK, takže začínáme teda ze zdola. Máme tady nějaký Adidas kecky, které jsou fakt super. Potom tady ty džíny, které jsou jako takový ty, co jsou dlouhý. Fakt se mi líbí. Líbí se mi, že to není ohrnutý. Já jsem se dřív vždycky džíny ohrnul, tak to jakoby nedělám, protože pro ně to je hezčí takhle. Potom nějaký bílý crop top a taková zelená, taková domintová mikina. Fakt se mi to líbí, líbí se mi ty šperky. Podle mě to je právě fakt super. 9 z 10. A potom tady teda Domča má Air Force, to jsou moje oblíbené boty, takže určitě se mi to líbí. Potom se mi líbí jakoby ty džíny, ale já pocitím, že se mi vlastně líbí jakože jiný barvy džíny než modrý. Takže nelíbí se mi, že jsou černý, ale líbí se mi jako ten styl a tvar. A potom nějaký takový červeno-oranžový crop top, který mě se jakoby moc nelíbí, ale to je úplně totálně jako můj vlastní názor, jak jako vypadá to celkově dobře. Takže tady jsem dal takových 7,5 z 10. Máme tady Not So Funny Annie, která už byla v minulém tady v tom videu. A teď to je její Cowprint outfit, jak víte, tak já miluju Cowprint, mám celou jakoby kolekci merče s Cowprintem. Začneme teda s těmi teniskama. Tady to jsou boty, které si zakoupit moje mamka. Jsou to teda Air Force, které mají vlastně růžovou platformu a růžový to logo. Fakt se mi líbí. Potom jakoby ty džíny se mi líbí, líbí se mi ten nápad, ale moc se mi nelíbí, že to je prostě tmavo světla jako džínovina. Ale vypadá to jako plně dobře, nevypadá to špatně, ale možná by to hezčí bylo, kdyby to, co je tmavě modrý, bylo třeba bílý. Nebo to, já nejsem žádný, jako to jsem doplnil na začátku, nejsem žádný outfit člověk. Tady to prostě hodnotím jenom tak, jak to vidím já, jak se mi to líbí. Není to nic proti tomu člověku a není to prostě jako od nějakého strašně zkušeného člověka, prostě jenom to říkám, jak to vidím já. Potom tady ten vlastně Cowprint fialový vršek, pod kterým je takováhle košile. A teď ten si to se mi teda fakt líbí. A k tomu taková taška přes rameno a ty brýle jsou podle mě taky super. Celkově ten outfit jakoby mně přijde, že mi jakože co mi osobně trochu vadí, jako není to nic špatného, je, že ta růžová s tou fialovou jsou jakoby jiný odstíny a že ta bílá s tou kabelkou jsou jiný odstíny, ale jinak to samozřejmě vypadá dobře. Líbí se mi to a dám tomu takových 7,5 z 10. Pak tady máme Mínu, na kterou má hodně lidí z pohledu jako jak se oblíká jako jiný názor. Lidi říkají, že se oblíká jako bezdomovec, což já si teda nemyslím. Každopádně tady ten outfit se mi jako celkově líbí. Začneme teda dole. Líbí se mi ty boty, moc se mi nelíbí ty podkolenky. Jako by mě stejně ten styl s těma podkolenkama tolik nelíbí, ale líbí se mi ta sukně, líbí se ta mikina, pro něco to vypadá spolu fakt super. A líbí se mi, jak vlastně to hodně mečuje, prostě ladí teď ty brýle, ladí s tou taškou, ladí s těma botama a ladí s těma podkolenkama. Fakt se mi to líbí. A tady si tomu dám takových 8,5 z 10. Mám si třeba změnit jakože místo? Potom tady je BH Style With Me, kterou úplně miluju, každopádně tady je teda z filmového festivalu v Karlových Varech. Je to samozřejmě úplně jiný styl, než co se bych jako nosil, nebo co se mi líbí. Já nevím, jakože ty šaty podle mě pájí dobře. Samozřejmě to jako není hnusný nebo něco, a takový prostě jako basic mi to přijde. Takže není to asi nic úplně extra zajímavého, každopádně zase se mi líbí. Jaký mají ty šaty jakoby tvar, jsou takový trošičku jako jiný. Vypadají trošičku jako taková ta tenisová sukně, myslím, jestli víte, co myslím. 7 z 10. Tady není nic, co se mi nelíbilo, ach jo. Potom tady máme Jana Hrdličku a Falenku, která mě tady odebírá. Takže šance, že se na to kouká. Ahoj. Každopádně se ten styl fakt líbí. Úplně se těším, až bude podzim, až budu takovýto věci nosit, prostě velká mikina, velký kaloty. Líbí se mi to. Takže začneme teda asi u Falenky nebo u Aji, Andrej. Ty vansky se mi líbí. Potom se mi líbí ty tepláky. Líbí se mi, jak mají na kuce takovou tu jakoby gumu. A mikina, nevím, co na něj napsaný, ale je černá, je velká, takže se mi líbí. A potom oba mají takovouhle jakoby čepici, kulicha. Ten se mi taky líbí. Líbí se mi Honzu svetr nebo tady se ta prostě věc, líbí se mi ta jako ta barva. A taky má, to jsou, já to
to nepoznám, to je jako, že blbá kvalita, jestli jsou džíny, nebo jestli to je jako tepláky, ale líbí se mi to. A líbí se mi i ty boty. Asi bych ohodnotil oba ty outfity stejně, a to 8 z 10. Potom teda máme teda Sugreny. Jestli se to líbí, já jsem to viděla na Instagramu. Líbí se mi jako ta bunda, nebo co to je, má to dobrou barvu. A právě to byla mi právě hezky s těma džínama, teď ta barva džínů se mi fakt líbí. A má tam nějaký Air Force. Mně se úplně jako nelíbí tady ta barva Air Force, takový ty jako béžovo-růžový. Ale podle mě to s ním vypadá dobře a dal bych tomu taky takových 8,5 z 10. A potom tady máme Kerry. Takže začneme asi ze zdola. Má černý Air Force, který jakoby, já musím říct, mně se černý Air Force prostě nelíbí nějak extra. Potom tady ty ponožky jsou černý, obyčejný, tam asi není co říct. A potom má tady ty biker short a nějaký jako top. A mně se to líbí, to je takový zase obyčejný, černý. Co se mi moc nelíbí, je vlastně teda ta bunda. Mně se tady ty bundy už moc nelíbí, takový ty tady jako jackets. Asi víte, co myslím. Nosilo se to hodně v roce 2018, ale jako celkově bych tomu dal takových 7 z 10. Pak tady máme Adele Brandy, tady ta fotka je úplně hrozně hezká. A má na sobě tady ty Adidas flip-flopy, ty se mi fakt líbí. Potom nějaký velký kaloty a velký úplně mega jako hezký tričko. Líbí se mi to, je to úplně obyčejný, má určitě nějaký hezký brejle. 8,5 z 10. Potom tady je Bára Votíková a Bára Blaineková. Je to Czech Social Award 2019. A teda já musím říct, že tady to se mi nelíbí. Jakože vím, že to má jako společně, že jedna Bára má barvu toho blazeru, nebo jak se tomu říká, jako druhý Bára i kalhoty a potom naopak. Ale mně se ta barva nelíbí. Nelíbí se mi vlastně, jak je to ten pruh. Prostě nelíbí se mi to a nelíbí se mi ty superstar, ty Adidas, nebo jaký to jsou vůbec boty. Takže 4,5 z 10, já proti němu vůbec nic nemám, prostě se mi tady to oblečením nelíbí, ale připomínám, oblečení je jenom reálně kus látky, jenom se si co chcete a kašlete na to, kdo si cokoliv myslí, i jako co si myslím já. Potom tady je Anna Schultz, Miss Czech Republic, asi podle toho tady vzadu. A tady to je takový zase, že já se tady v tom typu oblečení moc jako asi nevyznám, ale není jako na tom, co by se mi nějak nelíbilo, líbí se mi, jak vypadají ty šaty, jak vypadají ty boty, jak vypadá ten vršek, 7,5 z 10. A potom Luboš Kulíšek. Já tady ty brýle, co on má, jsem měl taky, ale já jsem je prostě ztratil, já je nemůžu najít, takže to je smutný, ale jsou na mém Instagramu, takže tam můžete najít. Každopádně líbí se mi ta vesta, líbí se mi ty džíny, jsou takový velký dlouhý, to se mi líbí. A docela se mi líbí ty boty, jako celk se mi to líbí, je to takový dost jako teďka trendy, tady to je typ oblečení s těma vestama a takhle. A dal bych tomu takovejch 7,5 z 10. Potom tady máme Leu a jakoby no, nelíbí se mi to prostě, že jo. Já proti nikomu takhle nic nemám, ale mně se to prostě vůbec nelíbí. Nelíbí se mi ty boty, nelíbí se mi ty šaty a nelíbí se mi ta jako věc ve vlasech. Je to takový dětský, což jako já chápu, že to je její content. Je to prostě jako kdo ona asi je, takže proti tomu vůbec nic nemám, ale prostě se mi ta outfit nelíbí. Musím tady být upřímnej. 2,5 z 10. Máme tady zase Sugreny. První se sešlo tady z té kabelky. To je taková ta kabelka ve tvaru toho koňského, nějakýho toho sedla nebo čeho. Je dost kontroverzní a mně se upřímně ten tvar moc nelíbí, je to takový pro mě divný, ale jinak je to takový docela asi obyčejný, prostě bílý džíny nebo nějaký kalhoty a černý vršek. Líbí se mi ty brejle. Celkově bych tomu dal takových 7 z 10, je to v pohodě. Pak je tady Kovy. OK, začneme dole. Ty boty se mi nějak extra nelíbí, ale jako jsou v pohodě. Kalhoty jsou taky v pohodě, ale stejně nějak se mi extra nelíbí. Potom má takovýhle jako kabát, který podle mě pá dobře. On taky jde o to, že to má takhle jako zatrčený ty ruce, takže by to asi pro někdo to měl jako takhle normálně vepředu ten kabát. A má nějaký takový obyčejný bílý nebo dobéžová tričko. To se mi jako na tom celku nelíbí, se na to kouknu, jak to je jakoby zastrčený. Takhle jakože upnutě, to bych jakože neudělal, bych se dal jakože víc jako neupnutě. Ale je to podle mě pár dobře, nemám proti tomu vůbec nic. A dal bych tomu takových 7,5 z 10. Máme tady Eluja Baby. Začneme zase u bot. Ty boty se mi líbí. Jsou to jakoby nejsou asi jako Air Force, nevím. Potom tam jsou tady Adidas ponožky. Mně se tady ty Adidas hrozně jako okoukly, takový ty s těma třema pruhama a s takovýma téma, tady s tím typem toho loga, ale tak to je jenom můj osobní věc. Ale právě se mi líbí, jak tam má zase velký to tričko a malý ty kalhoty. Ba to dobře, líbí se mi ty brejle. 8 z 10. Mám tady Menta, ježíša Menta, jsem se dal celý moje dětství. Každopádně, mně se nelíbí ty boty a nelíbí se mi ty džíny. Jakože je rozdíl mezi roztrhaný džíny a roztrhaný džíny. A teď jsou tady ty roztrhaný džíny. Takže to se mi nelíbí. Líbí se mi docela to tričko, jako je v pohodě, prostě černý tričko. A zase se mi nelíbí ta ledvinka. A nelíbí se mi, jak jsou ty džíny jakože tak tenký a potom 4,5 z 10. Pak je tady jmenuji se Martin. A teď to se mi líbí. Jakože vypadá to dobře, je to takový ten podzimní styl. Nevím, co má za boty. Má nějaký jakože skinny džíny, který bych si asi úplně nevzal. Já vím, že to teďka je takový to. Na TikToku se nemají rádi skinny džíny, ale já jsem nikdy neměla rád skinny džíny, ale nosil jsem mi, protože prostě jsem ji neměl. Ale neměl jsem ji rád. Ale jo, jinak to vypadá dobře. Líbí se mi vlastně to. Co
co dělám, Tadáši? Je, počkej, se vypíná kamera. Nevím, kde jsem skončil, ale jdeme na dalšího člověka. Máme tady Petru Lovelyher na Czech Social Awards a tady to se mi líbí. Líbí se mi, jak je to celý stříbrný, jak je to takový... Líbí se mi to 8,5/10. Omg, pak je tady Adele Brandy. Tady to miluju. Reálně to miluju. Líbí se mi ta barva, líbí se mi ten cheetah print, líbí se mi ta kabelka, líbí se mi ta košile, líbí se mi ty kaloty. 9,5/10. Omg, pak je tady další Domča a já miluju tady tu barvu. Líbí se mi ty boty, líbí se mi ten top, líbí se mi ty kalhoty. 9/10. Pak tady je Jan Cucík, nebo jak se to vyslovuje. Já to slyším pořád, tady jakože furt mi ji posíláte, ale nevím, kdo to je. Ale chci na ten aspekt reagovat. Takže ty boty se mi upřímně moc nelíbí. Mně se nelíbí tady ten jakoby ne styl. Prostě se mi líbí jako Air Maxy, ale ne takových jako že třeba barvách, ten jako přímo ten Air Max, ta se mi moc nelíbí. Air Max, říkáš to tak asi ne. Potom má jako tady ty skoro cargo kalhoty. Mně se jakoby nelíbí ta barva. Nelíbí se mi ten styl. Potom má teda mikinu, která je taková mintová, ta se mi líbí. Líbí se mi ten klobouček, líbí se mi ty brejle, ale jako celek se mi to prostě nelíbí. 5/10. Máme tady Ben Kristo, prostě Ben, OK. To je jako nějaký koncert na outfit tam. Koncert na outfit, jo, outfit na koncert, takže to je takový trošičku třeba než normálně, ale mně se to líbí. Líbí se mi to tričko teda, líbí se mi ta beanie, nebo jak se to vyslovuje. Moc se mi nelíbí ty kraťasy, jak jsou jakože dvojitý, mně by se líbily, kdyby tam byly jedny nebo druhý. Ale celkově se mi to líbí, je to plně dobrý na ten koncert a dal bych tomu takových 7,5/10. Já jsem se otevřel a tam že. Tak, mám tady Ladošku, taky došel ze Lighthouse. Tady to se mi docela líbí, líbí se mi ta sukně, líbí se mi ta barva to topu, nelíbí se mi tady to blblblblbl, ale jak to vypadá dobře, je to úplně basic, 7,5/10. Pak tady je BH Style With Me zase, tady to je fotka, kterou vidím všude, myslím, že měl třeba na profilovce a mně se jako líbí, moc se mi nelíbí ty šaty, jakoby ten předek, ale tady to se mi všechno líbí, takže jako 7/10 a potom tady máme Tadeáše, to je moje fotka z Instagramu, to je takový youtuber, můžete určitě zčeknout, nezapomeňte mě na odběr, protože už se blíží k 50 tisíc, dobrý, to budeme ignorovat každopádně, je to můj outfit, který jsem měl na prvním dni školy po karanténě a mně se to líbí, protože prostě hnědá a béžová, Air Force, mám tam černý baťoch, 8,5/10. Pak je tady další Jitka Čvančarová, nevím, proč mi už to mi poslal asi 10krát, ale to se mi líbí. Je úplně geniální, líbí se mi ty šaty, líbí se mi to takhle tady nahoru ten ramenový věc a líbí se mi ta kabelka, to je taková koule a v ní asi kabelka, líbí se mi to. 9,6/10. Máme tady Lucii Bílou, je to nějaký béžový outfit a je takový monochromový, tak říkáš hezky, prostě takový ten jako jedna barva. Je to obyčejný, ale líbí se mi to 8/10. Máme tady Shopaholic Nicole. Wow, ok, začneme dole. Ty boty se mi docela líbí, přestože jsou to ty superstar, ty se mi normálně nelíbí, ale líbí se mi, jak je to modrý. Líbí se mi ty džíny, normálně bych je teďka asi neohrnul, ale to je každýho styl. Líbí se mi ta kabelka, líbí se mi ta besta. Moc se mi nelíbí, jak je vlastně ta košile pod tím tak velká, ale klidně bych si to jako vzal, není to nic, co by mi vadilo. A dám tomu taky 8/10. Dneska má reálně každý 8/10, ale prostě Češi nejsou tak zajímavý jako lidi ze zahraničí, takže... Potom tady máme Fetty Pillow a ty boty se mi nelíbí, jsou to jako nějaký Nike, ale mně se nelíbí tady ten typ. Nejlíbí se mi, jakoby on to nějaký takový ten set, že jo, ale mně se to nějak taky nelíbí. Ty kaloty jsou podle mě moc dlouhý, ta modrá barva je hezká, ale ty brejle se mi nelíbí. 4,5/10. Máme tady další Adele Brandy, jakoby vidíte to? Jak prostě? Ta modrá se k sobě ladí. To na tričko je úplně strašně hezký. Ty brejle jsou strašně hezký. Ona je strašně hezká. Ty kalhoty jsou strašně hezký. 9,9/10. Konec. Tu jednu desetinu jsem tam ještě nechal, kdyby bylo něco lepšího, ale nemyslím si, že něco lepšího už bude. Máme tady Helenu Vondráčkovou. Oh my god. To je nějaký takový šašaša outfit. A mně se líbí, to je nějaký koncert, je to vtipný. 8,5/10. Potom tady máme Terezu Maškovou. A tady ten outfit se mi jakoby nelíbí. No, jakoby ty boty by byly dobrý, ale mně se nelíbí ten vzor jakoby u té věcičky. Já nevím, je to prostě takový moc velký a moc se mi nelíbí ten vzor. Takže to bude takovej 6/10. Máme tady Annie Camel. Kaloty se mi líbí. Puma boty jsou v pohodě, taky se mi líbí. Ale mně se moc nelíbí, jak jakoby. Je tam dejme tomu moc brev. Je tam tady ta červená jako bunda, nebo asi je červená, vypadá to tak jako podle toho odstínu. Je tam šedý tričko, je tam béžový kaloty, černý ponožky a bílý boty. To se mi jakoby na tom nelíbí. Samostatně by to bylo všechno hezký, ale takhle to dá takový 6,5/10. Ale jak už říkám, asi postý, tady to není nic proti ani nic, ani proti nikomu.
nikomu, co tady v tom videu je. Prostě jenom říkám svůj názor na ten kus látky. Kdyby se vám tady to taky nelíbilo, tak to neznamená, že mě nemáte rádi, jenomže se vám nelíbí ten kus látky, co je na mě, a to je úplně v pohodě. OK, jdeme dál. Máme tady další nocou Fanny Anny a tady ten outfit se mi strašně líbí. Líbí se mi tady ta barva tý zelený a líbí se mi právě, jak to má jako tam hodně ty ponožky, kabelka. Tady ta kabelka teďka je úplně všude, ale mě se strašně líbí. To jo, jako ten přehoz, to sako, nebo jak se to jmenuje. Líbí se mi ta sukně, líbí se mi ten vršek, líbí se mi tady takový ty barevný koralky, a jestli taky si koupit. A 9,5/10. A potom tady máme zase Domču. Já ji radši nevyslovuju to jméno, protože nikdy nevím. Domy Alagia? Asi to tak je, ale to je jedno. Každopádně tady je takový úplně business woman outfit. Líbí se mi, jak jsou tam vysoký ty podpatky. Líbí se mi ty kalhoty, líbí se mi ten top, líbí se mi ta kabelka, líbí se mi ty brejle. 9,5/10. Potom tady máme tady ten Anna Schultz outfit. A teda mně se to docela líbí, je to takový jako dost výrazný, ale líbí se mi ten střih, líbí se mi ty boty, líbí se mi celkově ten jako vzhled a dal bych mu takových 8/10. No a jdeme na vítěze, takže na prvním místě se umístila. Proč se nemůžu najít? Tak na Instagram. Takhle jsem na Instagramu, můžete mě sledovat každopádně. Na prvním místě je tady ten Adele Brandy outfit. Co k tomu mám ještě říct prostě? A teďka jdeme na ty jako nejme tomu nejhorší. Samozřejmě nic proti těm lidem nemám, ale prostě to je to, co se mi dneska nejméně líbilo. I když teda v tom videu, kde jsem hodnotil i celebrity ze zahraničí, plus teda i české influence a influence ze zahraničí, tak tam nejméně bylo třeba 0. To tady dneska není a dneska tady máme nejméně 3 body. Je to tady ta Lea. Já proti ní fakt nic nemám, ale prostě se mi to nelíbí. Ty barvy jsou I guess jako dobrý, hladí k těm sedačkám, ale mně se prostě nelíbí, jak to vypadá. Těšte se na outfity z Met Gala 2021, to bude úplně geniální, jsou tam i jako influenceři, bude to být Emma Chamberlain. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte na like, těšte se na to video z toho Met Gala. Taky nezapomeňte na odběr, jako přes 50% lidí, kteří mě sledují pravidelně, ho u mě nemají a to docela škoda, protože tam nedáte, to úplně zdarma a jenom mě to podpoří a kdykoliv ho můžete zrušit. Tak jo, uvidíme se příštího videa, děkuju moc za sledování a děkuju moc za to, že se už blížíme k 50 000 sledujícím, já to vůbec nechápu. Děkuju, miluju vás, zatím čus.